Takže ahoj, vítám vás u nového dílu mého hardcoreu. Jdu se teď vyspat s Shauzim. No, koho jiného byste taky čekali, že? Haha, slabý forek. A určitě se jdu teď vyspat a potom se vrhneme na tu slibovanou farmičku. A zase si hlavu otočíme a podíváme se na nás. Ne, to jsme nestihli. To je haj. A teď, no, cobblestone. Jo, cobblestone si dáme nějaký palit. Máme nějaký vzhled tady. Vezmu si toto, udělám si ještě nějaké torčky, protože jich není nikdy dost. No jo, někdy jo, to uznávám, ale není jich. Prostě my jich potřebujeme hodně. Asi takto. Stromky si hned dáme k sobě a někde to zasadíme. Jo, to jsem tady teď vrátil a vezmeme si určitě toto, sticky. Vezmeme si nějaké kuře, enderperly nepotřebujeme, bedny, vezmeme si jednu, bednu, ano, správně. A co si ještě vezmeme? Jo, udělám si sekirku a lopatu a ne, já na to nemám, jo, mám vlastně, já teď toho mám hodně, uhuhu, takže můžeme si udělat toho hodně, takže raz, dva, raz, dva. Takže uděláme si sekirku, jeden krumpáč a jednu lopatu. Jo, správně. Tak, lopatu a meč. Jo, meč si taky uděláme, to potřebujeme. Tak, takto si to tu teď pěkně seřadíme. Tak, toto si vezmeme do ruky a můžeme fičet. Ne, železo si tady nechám, to mám teď musí být k ničemu. Z dřeva si udělám dřevo, nebo dřevěné desky, nebo jak to chcete říct, a fičím dolů. Tak, po našem nádherném chodníčku, které nás zavede až k naší farmičce. A tu farmu uděláme tak, že já ji prodloužím do druhé strany, nebo vlastně pistony, že bych si tu dal. Jo, já vím, jak to udělám. O, já ji udělám v automatickou tu farmu. Jupí. No ty jo, ale bude to možná trochu složité. Jestli bych to chtěl udělat teď v takovéto výšce, tak že bych to udělal z druhé strany, ale já bych musel tento tok celý nějak posunout. Ale stejně já se na tom nebudu projíždět na lodičce, takže na to kašlem. To vezmu takto, ale zase ať se to hydratuje. No, to možná bude problém. Takže by tady byl už stok. Že jsme to měli čtyři široké na každé straně. Jo, to by celkem šlo. Raz, dva, tři, čtyři. A teď to udělám jenom takto. Jo, přesně takto. Jo, tak to by to šlo. Oh, jak to porostla ta tráva, to jsem viděl poprvé. A, že bychom neměli doma žádnou hlínu, to jo. Já si jdu natěžit nějakou hlínu. To je hrozná sranda. Juhu. Ne, já nesmím sprintovat. Já jsem si řekl, že nesmím sprintovat, tak nebudu sprintovat. A natěžím si tu trošku písku. Budu ho potřebovat. No to je vlastně fuk, jak velkou si udělám tu automatickou farmu. Jinak, kdyby někdo nevěděl, jak se dělá automatická farma na bez sticky pistonu, na jako to, na to na tak se teďkom pořádně dívejte. Navíc. Tak se pořádně teď dívejte, protože to předvedu. Tady k nám asi zůstane taková džuzna. Ne, já to tady dokopu. Dokopu to tu všechno. I toto si vezmu. Ano, všechno poberu. Tak, ještě toto si vezmu, abych se nějak vůbec dostal nahoru. Ne, tady začne ta zbora. Nezačne, tak si vezmeme i toto. Myslím, že písku už budeme mít. O, písku už máme až nad hlavu. Tak, pěkně. A to tu všechno takto zaděláme, ať tady nemáme takové díry. No stejně, já si musím natěžit ještě mnohem víc té hlíny. Strom nám to překáží, tak si ho seřežeme. Tak, aby jsme nemuseli nějak jinde skákat. Dřevo se nám taky stejně bude hodit, takže... A ne, tam mě ještě jedno, toto nemám rád, takové to stromky. No, tak ještě jedno pod sebe. A jsou zdlouhavé, ale břízy jsou v tomto nejlepší. Kdo si chce pěstovat stromy bez toho, aniž by se musel sekat 8 nebo 7 bloků nahoře, tak si dělejte břízy. Je to nejlepší a vždycky je seřežete, když to budete kacet vlastně takto jeden od toho. A to je moje rada. Tak tady seřežu ještě jeden. Jo, máme přesně lopatu ještě jednu. Wow, ona bude rychlejší. Tak tady gasy taky zase budu muset vyskočit nahoru, že jo? Tak co? No, musím, škoda. Ale aspoň máme víc dřeva.
Tak a jdeme zase těžit hlínu. Já si myslím, že by to stačilo. Jo, toto bude stačit. Tak ještě zkusíme štěstí. Ne. Jinak automatická farma bude mnohem lepší. Na to, jako na to. Na všechno. Protože přece jenom automatika je automatika. Přijdu, spláchnu, zasadím nové a je to. A můžu ji udělat jak dlouhou chci tu farmu. A vlastně bude nádherně hydratovaná a všechno. Takže bude to parádní. Jo, toto musím odkopat a dát pryč. Já si to hodím třeba tady. Tak. A jdeme pokračovat. Jak je to dlouhé? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Oh, přesně tak, jak to chci. Prozatím, jak to chci. Samozřejmě to budu moct v pohodě zdalšit, zloužit, zdalšit. Jenom jsem zvědavý, jak daleko nám vyjde, kolik nám vyjde pistonu. Protože bez pistonu to přece nepůjde. Teď hledám hole. Jo, tady je. Měl jsem ji pořád u sebe. Ona se úplně rychle ničí, když takto s ní jedu. Celkem husté. Já si asi pak udělám i železnou, protože budu přece jenom vidět, že to i pod vodou jsem to takto. A ona je okamžitě hydratovaná, že? Pod tou vodou. Tyjo, to je husté. Ó, na něco jsem přišel. Takto a semínka. Jo, ty už tady taky hodíme. No i když, jak to budu zkoušet? No, uvidíme. A teď vlastně potřebujeme tady k dolu dát pistony. Nebo že jsem si to udělal z vrchu, nebo z dolu, nebo z vrchu. Nebo z dolu. Jo, já to udělám dole. Určitě to udělám dole. Tak, já se zajdu pro pistony. Rychle, pro pistony, rychle. Aby jsme nezdržovali tento díl a abych to nemusel renderovat 2 hodiny. Tak, šup, šup. Jak se dělají ty pistony? Já jsem si nenechal žádný cobblestone, že? A pojď ke mně cobblestone. Tak, to si tady schovám, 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 vezmu si cobblestone. Ne, já ho mám tak málo, děláš si srandu. Železo si vezmu a já potřebuji redstone, že ano? Jo, já potřebuji redstone. Jo? Aha. Tak musíme do toho, tak musíme jít těžit. Co naděláme? Takže farmička ještě nebude. Všechno si tady necháme, kyblík si vezmeme na lávu. Aby jsme pak s tím mohli přepalovat. Prý už to funguje v této verzi, jo, mi někdo psal nebo co. Tak OK. Ale pri kyblíku už vám to nevyplivne. Což je celkem super. Vezmu si toto ještě, aby jsme si tam udělali jídlo a půjdu do jeskyně. Aby jsme měli nějaký redstone. Ano, že bych šel branch miningovat, to je takové bezpečnější a mohl bych to udělat za kamerou a věděli byste, že mě tam nikdo nezabije. OK, tak já si udělám plno žebříku. No, to udělám ještě na kameře a potom budu branch miningovat. Je to takový nejlepší způsob, protože tam je přece jenom nikdo nemůže zabít, když to tam budu pravidelně torčkovat. Tak. A tu si to už uzavřu, tou hlínou. Ne, ano, přesně takto. Přesně takto, jeníčku. Šauzine, šauzíčku. Udělám si nějaké jídlo, jenom dvě, tak to je smůla. Udělám si plno žebříku, protože ten branch mining důl budeme určitě dál využívat. Já si to udělám hned tady pod tímto, ale z druhé strany. A budu muset si natěžit ještě nějaké dřevo určitě. Tak, jestli tady vyhodím pěkně všechno. Hodím si tu všechno dřevo, co mám. A ze všeho udělám žebříky. Tady mám nějaké sticky. No i když jsem 80 vysoko, a to, že to znamená 78, tak budu potřebovat ještě hodně žebříku. Hodně moc žebříku. Já to udělám zatím stolikati. No ty jo, kolik z toho bude? No, tak já jich potřebuju tak 50 minimálně. A z tohoto 50 nedám ani za nic. Z toho dám tak 40. No ani 40. Jo, vlastně z toho se dělají dva. Oš, hauzí. Tak, v jaké to udělám výšce? Ve výšce 10, takže mi to vychází. No a tak já si jich ještě pár vezmu. Jo, mám je u sebe. Tak, tolik mi jich bude stačit. Úplně v pohodě. Tak, ještě mám nějaké dřevo zbylo. A to si vezmeme sebou. Budeme mít necelý stack. O, přesně stack! A já jsem chtěl říct, že budeme mít stack. Proč jsem to neřekl, sakryš? Tak, a vezmeme si ještě nějaké železo. Půlku železa. Tak, a jdeme branch miningovat. Tak tedy, co teď udělám? Já udělám to, že se prokopu úplně dolů do takové výšky, jaké bych chtěl, abych nemusel tímto zdržovat.
Pustě. Abych nemusel zdržovat, budu kopat bezpečným způsobem, ale neudělám si quick drop, protože quick drop není 100%. Takže si tady udělám jenom žebříky. Přeci jenom chvilku vydržíme a aspoň přežijeme. Tak já to udělám, budu to tady torčkovat a budu tady hezky házet ty žebříky a za chvilku jsem zpátky. Zatím. Doufám, že jste to nějak hrozně moc nahlas neslyšeli, ale právě se nacházím v tom, kdy jsem spadl úplně odtamtud, až tam úplně dolů a žiju. Takže jsem celkem rád a si říkám, jaký jsem blbec, že se mi vůbec toto mohlo stát, ale teďkom, jak si spěchám za kamarádem, tak jsem jenom chtěl říct, že já jsem si to vlastně teďkom uvědomil, jak jsem stlačil to tlačítko, tak já vlastně mám být na hřišti, které je vzdáleno asi 5 kilometrů, tam mám být za 2 minuty, takže mi držte palce a vy to uvidíte jako jednu sekundu sek. Tak jo, tak tento střih byl takový divný. Nevím, jestli ho tam hodím, ale jo, hodím, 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 hodím. To znělo, jako bych říkal úplně jiné slovo. Ale to je fuk, tak jo, tak se mějte. Já budu pokračovat až s vámi, trošku to tu potorčkuju a za chvilku jsem vlastně pro vás tady zpátky. Zatím. Takže jsem zpátky a jo, já jsem stavěl. Sakra, já jsem byl AFK asi tak 5 minut s touto zaplou mapou jsem psal a jej, já jsem, ty jo, to je zajímavé. OK, nic mě ne... už jsem zase spadl, tyjo, já furt padám. A ještě musíme jít o hodně níž, o hodně a doufám, že už nepotkáme žádnou jeskyni. Protože ty se mi opravdu nelíbí. A už nám dochází cobblestone, tak aby už jsme pořádně kopali. A tam je železo, tak tu se určitě někdy zase stavím. Protože vím přesně, kde to je. Bez keců. Ty já mám něco s hlasem, já nevím, já jsem byl venku, tam jsme běhali a tak, jak jsem říkal, no. Ale aj mi to uteklo celkem rychle. Už jsem chtěl jít do domu točit, jako abych už to měl z krku, nebo ne z krku, ale abych to prostě měl uzavřený jeden díl. To je totiž nejhorší, když prostě... A tak to... Jej, já jsem zapomněl si přepnout Fraps na jiný disk, tak já se hned zpátky, já si tam uvolním jenom místo. Počkejte chvilinku. Takže úspěšně přesunu to. Jo, aha, já jsem se otočil. To já jsem si říkal, kde to jsem, jako, jak to tu mám. A tak já jsem to... Ne, já jsem odkopal blbou stranu, já jsem blbec. Ale jako mi pro změnu někdo píše. Já jsem takový debil, že si nikdy nevypnu Facebook, nebo tak. To je dneska failu až moc. Ale už se těším, až to budeme mít, až budeme mít ten restu na tu farmičku, až si uděláme. Protože teďkom opravdu nevím, jak budu schánět jídlo. To je celkem těžké. Ne, tady už to mám, tak proč to tu kopu? Šauzi, ty nás udivuješ. Já vás chápu, já vás chápu. Jinak doufám, že se vám tato série líbí. Já jsem právě dneska vydal první díl. Takže jsem zvědavý na komentáře. Proč kopeš pod sebe, ty jo? Jsi normální? Jo, jsem dneska trochu na sebe naštvaný. Pustil jsem velmi důležitý zápas s kamošema. Hruza, hruza. No, jen tak jsme si hráli na hřišti. Já jsem hrál Real Madrid. Smůlka. Jako smůlka to, že jsem jim to nevychytal. Chudáci kluci, byli zmoženi. Jako smutní. Ale to je jedno, zpátky k Minecraftu. Já se vždycky tak blbě na takové divné téma zaměřím. OK, jsme ve výšce 20, což znamená, že už tady bychom klidně mohli těžit, ale já ne, já se počkám. A jsem rád, že budeme branch miningovat, protože tam nás nečeká téměř žádné nebezpečí. A jestli uvidím lávu klidně z hrozně velké dálky, tak ji hned obejdu. Protože ten hardcore mě fakt hodně baví. No, to můžete vidět sami podle toho, kolik už mám nahraných dílů, že ano. Tak, zničíme žebřík. Ale ničím ho nebo ne? Teďkom. No, tak tady vyskočíme, budeme ho ničit půl hodiny. Ale, ten je rychlej. Ne, co ti je, že bříku blbě? No, já vím, jak to udělám. Já si tu takto postavím blok, skočím na něho, tak přesně, zkusím to zničit. Ne, to funguje. Ne, čauzi, teď kopnu pod se, protože je to malá výška. Říkám, půlka srdíčka, to mi nic neudělá. Tak, je, doufám, že mám brightness. Co to děláš, ty debile? Tak ještě jednou. Já mám tam hrozně moc map. Moje mapy už mají giga, nebo kolik? Myslím, to je úplně hrozné.
Ty jo, ještě jsem si udělal tu zásobu, ty jo. Já teď jdu branch miningovat a beru si jeden krumpáč. Jo, máme to vlastně, máme kousek nahoru. Jak jsem říkal, nebudu si dělat quick drop. Tak já půjdu, jo, v sedmička mi stačí, nebo že bych šel do desítky. Jo, já jdu do desítky. Raz, dva, tři. Tak to pěkně. Hup, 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 hup. Dobrý. Tebe taky zničím a dám ti víš. Tak a teďkom se vydám přesně tam tím směrem. Nebo si tu uděláme takovou místnost, kde si budu dávat cobblestone a tak, kdyby si pak tady chtěl udělat mob trapku. Protože s tímto natěženým cobblestonem to je přece jenom lehčí. Tak, 10 výška. Já bych rád šel k 0-0, jakože k bodu 0-0, ale je! Nic lepšího nás nemohlo potkat, aby mě ani diamanty asi tak nepotěšily. Máme přesně na 8 pistonů. Parada. Ještě jednou tolik a můžeme jít. No ale zase toho železa, kolik na pistony vypotřebuju. Já asi nebudu mít dostatek železa. Smůla. Jo, tak jídla máme poměrně dost. Hele, pojď sem ke mně. Tak a vydáme se přímo rovně, to je vždycky nejlepší. Přímo rovně se vydáme a budeme kopat plus minus 100 bloků. Asi jo. Tak já jsem za chvilinku zpátky, nebo já si ještě před kamerou udělám tohle z toho, krafťák. Jinak omlouvám se za to, že bude tento díl trochu delší, ale prostě toto je nadlouho. Aspoň myslím, že bude delší, nevím to jistě. Já už se v tom vůbec nevyznám, v tom, jak dlouho kopu, hraju, tak. Tak, udělám si ještě jeden krumpáč. Tak, já budu kopat a pokaždé, když něco vzácného najdu, tak to zapnu. Takže, blik. Cvak. Jsem na tím uvažoval, co mám říct. A, tak tady máme první. Bezva, redstone jsem tady čekal, tyjo, nějakou kopu. No, už kopu celkem dlouho. Krumpáč už bude zničený. Teď to bude přesně 100 bloků a nic. Jo, trošku železa jsem našel, mám tak 10 železa u sebe. Tak, tady k tomu torčku. Ale, nádhera, ej, ještě jsem si kopl ty dva bloky. Děláš si se mě srandu, vždycky jenom dva redstony. Ale já jsem i za to rád a jsem vděčný. 12. 12 jich mám, 12 a 26 redstone. No, ale já fakt to železo ještě víc potřebuju. Jo, a jinak mám tady hrozně moc toho černého bláta, jakože koulu, ale to jsou zásoby, nevytěžené zásoby. Já totiž jako krumpáčem celkem jsem postihnej, tak já se vydám do dalšího směru a doufejme, že najdeme diamanty nebo dokonce i nějaké redstony. Naopak, redstony nebo dokonce i nějaké diamanty. To se říká divně. Ok, hned jsem tu blik. Kurňa, blik. Ok, tak jsem kopal chvilinku a mám tady redstone. Redstoneu víc. Oh, kupy redstoneu. Nádhera. Jinak, já jsem tak uvažoval trošku nad tímto hardcorem. Co kdybych si tuto mapu skopíroval někde jako bokem, někde na jiný disk třeba. A kdybych umřel, takže bych se vrátil ten díl dopředu. Tak nevím, uvažuju nad tím, jestli bych to tak měl udělat, ano, jestli bych zachoval ten pravý hardcore. Bylo by to určitě jako takové, řekněme, nespravedlivé, ale na druhou stranu, když to udělal jeden z nejlepších českých let's playerů House, když to tak dělal, tak nevím, jako jestli, no a ještě k tomu mu nešlo o tak moc jako mě, že? Tak já uvidím, třeba kdybyste se k tomuto mohli vyjádřit do komentářů, tak mi to určitě napište. Doufám, že už nebude pozdě teda. A to by bylo tak všechno a teďkom zase budu kopat a kopat a kopat. Vidíte, už mám rozbitý jeden krumpáč, tak se pak vrátím pro další a budu kopat. Právě hořím, je to způsobeno tím, že prostě tady je láva hned zatím. Hele, neumři, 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 neumři. Ty, já jsem se vzal. Ty jo, laguje se mi to tu jak svině, jako nejenom. Ty jo, to je opravdu hruza, to je hruza. Ohoho! Stálo to za to. Ty jo, a ta tu bude asi hodně mo. To jsou lagy velké lávové. Ale, to tu je krásné. Diamanty! Ne. Ne, nejsou to diamanty. Oh, tu je toho. Wow, a žádné potvory. Ty jo, nádhera. Ty, ale laguje se mi to tu jak svině. Ale je to tu opravdu. Proč tu mám tu torčku? Já jsem debil. Je to tu opravdu hodně nádherné. Ty jo. No, tak jenom jeden redstone. Ty, já to tu musím zakryt.
protože z té lávy opravdu jde strach. A dobrý, torčky jsou jistější. A teďko, no prosím, ať pod tím není láva. Ty, ale laguje se to fakt jak svině, to jak by tu bylo úplně nějaké největší lávové jezero. Ty jo, mám kyblík, tak tady někde ukradu vodu a všechno to tu zaliju. Tak další láva, tak na ní opatrně šauzy. Ne jako vždycky, hlavně ne jako vždycky. A, tak jo, tam je voda. A jak jsem tam viděl to jedno políčko té lávy, tak jsem se celkem lekl. No, tak to tu je hodně velké. To tu je hodně velké, ukrademe to. Tak, mám vodu? Nemám! Tady dole taky vytíká, že? Ne, nevytíká, škoda. Klikat, klikni. Jo, dobrý. Ne, já jsem ji tam zase položil. Šauzy. Zase jsem ji tam položil. Jo, to je těma lagama, jo. Místy, teď mám třeba 20 fps, 30. Což je maximum. Sakraž. A jo, to teče od toho vrchu. Odsud to teče? To bylo nějaké divné. Tak, dobrý, já si to tu hezky zaliju, hezky steč lávo. Teď moc potvor nebude, což je fajn. Tak, teďkom si zase vemu tu vodu, říkám, že si ji vemu, hele, no dobrý, tak, teďkom si tady kukradu, já vím, že pod tím bude láva, ale nezhořelo to, myslím, mám už pár železa, no 21 železa, což je taky bezva, je dokonce nějaké zlato, no je to tu rozhodně krásné a vím, kde to mám, a teďkom budu pokračovat, počkejte, redstone, to byl ještě někde, ne, nebyl, no já to tu ještě zaliju, to mě to tak celkem děsí. Toto mě taky celkem děsí. No a já stejně přesto budu muset projet, že? Vem se vodo, konečně. A teďko, jo, tady je další voda. Tak to taky zakryjem. Já vím, že u tohoto jsou nejčastěji diamanty. No a hodně redstoneu. Fakt, kupy redstoneu. Ty jo, já celkem riskuju, to se mi nelíbí. Já si ji přeci jenom zalohuju tu mapu a počkám na váš názor. Asi tak. Protože mám strach něco podnikat. Jako podnikat nemám strach. Jako třeba kdybych teďkom umřel, tak počkám rozhodně na váš verdikt. Aha. Ty já jsem si vypl animace i u vody, tak to jsem udělal blbě. To pak vypadá divně ta voda. Vypadá jak nějaká želatina. Tak tu vodu taky tady zavřem. No, možná i tu bude víc té vody. A toto možná bude konec další epizody. Jak šauzy lamí Minecraft? Ne, doufám, že ne. Doufám, že se to aspoň některým z vás líbí. Doufám, že většině se to z vás líbí. Doufám, že všem z vás se to líbí a dáte mi to najevo palcem nebo něčím takovým, abych věděl, že to má cenu hrát a že se vám nezdám taková lama jako třeba Geryanovi. A asi tak. Tak já tady ještě před kamerou vytěžím. Hele, voda. A jo, tady vytíká další. Tak, tady vytíká další, ne. Jsem se chtěl udělat chytrého, no už odteč. Tady vytíká další, jo. Si děláš srandu už, ne, ne. Tak, redstone, pod tím možná bude láva. Tak, ty kolik to tu zalilo, že? To je úplně husté. Tak, tady není láva. Co tady? Tady taky není láva. Co tady? Tady taky není láva, paráda. Ty, jak jsme tu přišli? Takto. Ne, tady rozhodně ne, ale vypadá to tu zajímavě. Se ještě poberu trošku toho železa. No, ne, tak toto všechno už uděláme v příštím díle. Myslím, že mám fajn armor, ale už by to chtělo najít diamanty. Protože z toho by byl armor, s kterým bych byl pro příšery téměř nesmrtelný. Museli by mi dát 20 hitů nebo kolik, což by byla paráda. Tady se vrátím k tomu, kde jsem začal. Myslím, že to je tady někde. A ukončím tento díl, protože myslím, že už je opravdu dlouhý, ale bavilo mě to. Doufám, že vás to taky bavilo. A snad u dalšího dílu. Ahoj. Objevím se přesně tady. Počkejte, já to tady ještě takto. Udělám si tady světýlko krásně, abyste viděli, že jsem nic nedělal, protože mám z toho strach. Máme přesně 60. Nádhera. Máme plno cobblestone, což je taky paráda. Pak se musíme vrátit, takže... Ahoj!